Vítám vás u dalšího videa z hledání, tentokrát se vydáme na louku. Budeme podívat tady na tuhletu, kterou právě posekali. Jdeme na to. Tady máme takhle hezky podrnem. 21 až 23. Mám tady dvě mince na jednou. První je 10 halíř, hliníkovej. Jsem trošku čutnul asi. A druhý, který jste tady objevil, je 50 halíř. Z roku 1964. Tak dvě mince na jednou. Pod jedným drnem. Tak, tady asi někomu vypadly z kapsy. Halíře. Jako další nález. Pěkně na louce. Čerstvě posekaný. Tady mám s IDčkem 34. Něco, co nevím, co je. Vypadá to jako kladívko. Nebo to byla nějaká páčka. Na něčem to drželo. A je to teda docela těžký. Nevím, jestli to je z nějakého stroje. Takže tady to na něčem drželo, říkám, mohlo to být takhle, že se to nějak otáčelo. A nebo to je nějaký kladívko pro trpaslíky. No tak uvidíme. Třeba to někdo budete vidět, co by to mohlo být. Spíš bych to typoval na něco z toho nějakého stroje nebo něčeho. Se to tam mohlo takhle pohybovat, ale nevím, proč by to mělo takovýhle tvár teda. No netuším, uvidíme. Kdybyste někdo věděl, tak mi napište pod video, o co by se mohlo jednat. Jako další v pořadí. Tady máme jeden náprstek. Jen trošku je zdeformovaný, ale jinak je celý. Tak aspoň něco, dobrý nález. To jsme na posekaný louce našli za hodinu a půl. Náprstek, knoflík, ten jste neviděli, tohle to nevím, co je. Původně jsem myslel, že to je falera, ale je to úplně měkoučký. Je to z tohle z něčeho vypadlo. Asi něčeho bylo, nevím, co to je. Dva krejcary. Pak tady mám nějakou plombu, nějaký kule. A to je asi tak všechno. Tak za hodinu a půl zase docela dost věcí. Sice není nic moc exkluzivního, ale stačí to. Každá mince nebo každá věc se počítá. Budeme se podívat tadyhle na takovýhle krásný místo, kde byla stará cesta. Tak jsem moc vědavej, co tam všechno najdeme. Máme na tu hledačku tak 2 hodiny čistého času. Tak jdeme na to. Jako první kop vůbec. Máme tady čistou 19, jsem to teda odkop. Je tam, kouká na nás 5 halíř. Celý zaprasený. Čistit to teď tady moc nebudu, takže se na ně podíváme, jestli z něj něco vykřešu. Tak vám pak sem dám fotku. Jako další s číslem 18, tady mám tenhle ten kousek, ale vůbec netuším, co to je. Jestli se jedná o zbytek mince, nebo nějakýho plechu, je to tvrdý hodně. Ale vůbec netuším, co to je, takže to budu muset, je to lehký, doma očistit. Třeba se z toho vyklube stříbrňák, no tak uvidíme.
Tak teď jsem tady našel tohle. Asi nějaká lesnická značka, nebo co to je. A nebo to je železný hřib. To bude hřib, to je jednoznačný. To je zaprší, no. To bude hřib. V tomhle lese jasný, jasný hřib. Tak to bude muset odnést. Jako další nález s čistou patnáctkou. Čistá patnáctka je tadyhle. Jsem to vykopal žíce. Tady prosvítá trošku stříbro. A tady jsem to očistil. Tady nějaká značka je, ale nedokážu to teď přesně identifikovat. Ale jestliže tady nějaká značka je R a něco, tak by to mohlo i stříbrný, až to očistím, bejt. Říkám, trošku se to tadyhle malinko na některých místech prostě na tom hřbetu leskne. Uvidíme, vyčistíme, pak sem hodím fotku. Takže tady jsme našli tu žíci a tadyhle o kousek dál, o 2-3 metry. Krásný idečko 18. A máme tady nějakých 10-15 cm. Krásný dvojhaler 1897. Ten by mohl být hezký. Ten by mohl být hezký. Ještě se pál na druhou stranu. Tak, teď to čistit nebudu. Se nechám až na doma, ale nevidím nikde oxidaci, to by mohlo být dobrý. To by mohlo být dobrý. Takže ještě jednou. S IDčkem 11. Tady mám zase víčko od fajfky. Tentokrát je v horším stavu, než jsem našel minulé. Ale budeme muset končit, protože tady se úplně setmělo. A jde sem bouřka. Takže to bude muset ukončit a dohledačku bude muset dodělat jiný den. Jen tak mimochodem, ještě jsem tu našel druhou žíci, ale ta je hliníková. To je lehoučká hliník. Taky očistím a podívám se, jestli tam nemá nějakou třeba značku. Je, tak začíná pršet, běžím.